karma je princip příčiny a následku. Cokoliv jsme dali někomu pocítit v dobrém i zlém, dá nám potom pocítit někdo jiný. V době našeho narození a především v roku 2020 jsme získali karmu i po našich předcích, po našich příbuzných i z duše. Zrozenci od roku 2020 už mají především svoji vlastní karmu a menší zátěž celé historie lidstva na rozdíl od nás. Jedna z možností, jak si pomoci zbavit se karmických uzlů, to znamená, že v našem vlastním příběhu máme namotané příběhy dalších lidí a někdy na základě dohod duší odžíváme ještě za někoho jiného. Tou částí mého božského já, které k tomu oprávněná, a tou částí mého zemského já, které k tomu oprávněná, prosím o rozvázání karmických závazků se všemi účastníky mého života a mé karmy. Prosím o rozvázání dohod na úrovni duší ve všech předcích, souběžnicích a následovnicích. Prosím, abych mohla žít to, co je moje, a přijímám zodpovědnost za moje rozhodnutí. Karmický uzel může vypadat i takhle. V té chvíli potřebujeme čas a prostor na sebe sama, na sebe reflexi a rozplétat, co je skutečně moje, co je někoho jiného, co mi kdo vtisknul a já jsem to přijala jako svůj program. Je potřeba přemýšlet o tom, jaké následnosti máme za život, který prožíváme, a které události se na nás podepsaly tak, že deformují přítomný okamžik. Princip karmického léčení, sebereflexe a terapie je jako turecká káva. Nějak to vypadá, něco je uvnitř. Když tureckou kávu zamícháte, mícháte své vlastní příběhy a pocity. Tu kávu nemůžete pít hned po zamíchání. Je potřeba ji nechat se sednout. Takže dejte čas sobě, všem svým terapeutům, knihám, zemi, aby se sesedla a abychom ji mohli vypít. Díky.